Matěj, gratuluji k úžasnému vítězství na to stranou 2-0 a poprosím tě na začátek klasického zhodnocení zápasu. Tak, myslím, že jsme měli dobrý vstup do toho utkání, že jsme si řekli, že prostě budeme napadat a to. A dali jsme z toho góla ze standardky a potom jsme se pokračovali, udrželi jsme to do první půle a v druhou půli, nevím, co se stalo, a myslím, že jsme trošku vylechávali, nebo nevím, co se stalo. Přežili jsme tam nějaký ty šance jejich, ale pak si myslím, že se to obrátilo a začali jsme hrát a dali jsme vlastně góla a pak jsme to ubojovali a jsme rádi za 3 body. Ty jsi vstřelil branku na 2-0, tak tě poprosím o popis akce z tvýho pohledu. No, tak já jsem tam vlastně nabíhal, Kuča měl přihrávku, stoper vystihl, trošku jsem byl naštvaný, ale šel jsem pak do golmana, ten to přihrál na stopera, Smržák dobře to přečet a šel do něj a získal balon a dal mi to pod sebe a já jsem se jenom zpracoval a už jsem byl jako sám a byl jsem, že to uklidím, prostě dám hlavu. Jak důležitá je tahle výhra po psychické stránce? Přece jenom v poslední době jsme nepodávali úplně nejlepší výkony, tohle nás musí hrozně povzbudit. Jo, určitě nám to pomůže, myslím si, že vlastně v těch minulých zápasech, že sám vlastně po dlouhé době, že jsme získali 3 body a jsme za to rádi a doufám, že takhle budeme pokračovat dál. Jak velká je euforie vlastně já tady na Baníku, kde je vždycky ta atmosféra trošku bouřlivější než jinde? Jo, tak je pravda, že vlastně tady na Baníku chodí hodně lidí a to, co jsme se chtěli jít vyhrát a to se povedlo a to jsme strašně rádi. Všim jsi, co se dělo v ochozech po tvým gólu na 2-0? Nevím, co se tam stalo, asi tam řbali něco, pískali, to pískali skoro celý zápas, takže jako moc jsem to nevnímal, ale slyšel jsem jako pár narážek. A hlavně se tam odehrál takový malý ohňostroj, tak jestli jsi si vůbec všimnul? No, já jsem si ho všiml vlastně, když jsem jako dal toho gola a pak když jsem šel jako zpátky, tak jsem to jako otočil a viděl jsem tam, jak to tam svítí a to. Takže dostaneme oslava tvého gólu. No, vlastně jsem dal gola, jak to slaví se mnou. Super, teďka nás čeká Jablonec, ještě jaký to bude zápas? Tak já si myslím, že to bude podobný zápas, jak tady z Ostravy, že to bude mě o té bojovnosti a týmovosti, aby jsme zase podali stejný výkon, jak tady a doufám, že vítězně. Díky moc, ať se daří. Díky, taky díky.